Já, Hospodin váš, jediný Bůh, který se stoupil sem k vám, abych nad vámi vynesl svůj soud. Podvorov zde přede mnou je ráj zkažený a plný násilí, protože všechno potvorstvo pokazilo na zemi tuto cestu. I rozhodl jsem se skoncovat s tímto potvorskem, neboť potvorov je plný lidské špatnosti. Ano, přesně právě toto území je tímto posedlé a já nemám na výběr a musím ji vyplenit, vytopit, anebo nějakého jedince přivázat k máji. I tak se stane. Tenhle člověk je opravdu z Podvorovska a vůbec neví, co ho čeká. Nechte vykonat tuhle službu, neboť tohle je oběť. On za to nemůže, ale víc obětovat podvoráku zatím nemůžem. Vypadá to, že nám chce něco říct, že se hlásí, ale on neví, že nejsme ve škole a že je to poslední, co na této zemi může vykonat. Nechat svou ruku přihlášenou vzhůru k nebesům, tam, kde se určitě s nikým z nás nesetká. Noé? Noé, jsi tady? Vítám tě, Noé. Svůj úkol si splnil. Svou archu si postavil. Teď již ji čeká pouze naplnit těmi správnými lidmi. Z této posedlé dědiny pokleslých mravů vyber ty, již si zaslouží být zachráněni. Posílám ti na zem svého věrného pomocníka, archanděla Hello Kittymana, aby s tebou vybral ty správné lidi, kteří můžou nastoupit do archy. Pořádně se poraď. Kapacita je omezena. Nemůže do ní vstoupit úplně každý. Kittyman hledá. Kittyman hledá. Ne, to není ona. Ano, nachází veselou krávu. Veselá kráva, co mléko dává, ale dává jich aj volům a dobytkům. A to není dobré, to není dobré. Ale když se podívá Noé na toho podvoráka, tak usuzuje, že je lepší tu krávu vzít do archy. Krávo, nastup. Hello Kittyman. Kde je ten další? Kde je ten další? I nabízí se, nevím, kdo to je, asi fanoušek Justina Biebera. Slyším nějaké Oh Baby, což je obrovský zvrhlé, ale stále je to lepší než ten podvorák, co tam je u té máje a čeká na vysvobození. Inu,
nastup. Kdo bude další? Míst už je čím dál méně. Že by cítím něco děsuplného. To vypadá dobře. Ne. Žádné vnady. Žádné vnady nepůjdou do archy. Utop se! Kdo tohle je? Je to snad král děsu? Je to Drákula. Na této zemi neudělal nic dobrého, ale přesto je to stále lepší, než ten podvorák, co tam tak už smutně se kouká. Ano, půjde do archy. Vyprovoďte ho potleskem. Kdo bude další? Ještě stále je místo. Král Hello Kitty Man, Archanděl Hello Kitty Man je trošku dezorientovaný, protože tady jakože těch dobrých lidí moc není. Tak jak to vypadá? No, Milane, tam není místo pro tebe, to už je domluvené, že tam fakt nemáš místo, promiň, Milane. Hello Kitty Man hledá, nenachází. A zřejmě má někoho. Je to slečna trošku lehkého označení a zaměření. Její nohy se potkávají pouze jednou v roce. Ani tento vetřelec se to nedostane. A vidíte, dáma leštího označení a zaměření už je na svém místě. A vidím někoho dalšího. Ano, to je školník, myslím, mateřské školy. Tak já nevím, teď už je to takové na vážkách, ale stejně si myslím, že on vlastně má ty děti rád, tak proč vlastně nejít do archy, že? On to tak nemyslí. No jo. Vypadá to na poslední 2 místa. Kdo bude tím vyvoleným? Vypadá to, že Hello Kitty Man. Tohle nebylo ve scénáři. Už to vidím. Je to obávaný zabiják. Viděli jste ho například ve filmu Vřízko hned několikrát. To už je taky ohraný horor, ale přesto si zaslouží vyjít do archy, protože je stále lepší než ten nejlepší a nejhodnější podvorovský občan. Nezlobte se na nás, to fakt opravdu tak nemyslíme, ale já si myslím, že aspoň jednoho toho podvoráka bychom tam mohli strčit. Aby jsme to nedostali přes držku, tak jednoho tam fakt dáme. Ondra Rigár, no jo! Je to první stárek, stará podvorová, já si myslím, že se všichni shodneme, že do archy může jít, protože jako je to hodný podvorák, má rád Bolenovšáky strašně. A pozor, já tady mám napsáno, že on je zapsán v bolenovském katastru, no tak to jo, no pojď do archy. A jak sami vidíte, máme plno a archa může zahájit svou plavbu, než tady začne ta pořádná potopa, která tady nahoře už se chystá. Běžte se schovat, protože za chvilku bude pršat. Ještě bude potopa. Veselou hody. Kdo vzal ty klíče?
ještě, no, přiznajte se. A je to špatné. Archanela na hledoveze nemůže dál. Moment, on tam měl být do večerního sola.